Důchod? Co si představíš? No jo, no. Český stereotyp. Myslíš, že tě najednou přestane bavit objevovat nový tracky? Nebo impulzivně kupovat sníkry? Že už ti nebude chutnat flat white a že už nikdy nezajdeš na sushi? Dobrá zpráva. S důchodem nekončí ani ho. Pořád to budeš ty. Tvůj lifestyle až do konce života. Začni zlehka. Změň svůj point of view. Jsem Justýna. Budoucnost stáří. A i když ti to možná ještě nedoteklo, ty taky. Přidej se na světlou stranu a sleduj mě na webu nebo na Insta. A buď ready.